Ještě to jde na vařič. Pojď to na vařiču. A z čeho já budu pít dneska? To je síla, teda. Není to, že by tam jenom tak toto, že? A jako chtěla pryč, ale Jo. tam... Když zjistil, že tam voda, tak do toho normálně skočila. Jo, to se koupe normálně. Hlavu si umej. Mám jí dát mýdlo. Tam máme spakáč dole, sportový gel. Nejlepší. Ježiš, to si to užívá. To je bomba. Teďka se z toho nesměla napít. To napřed vypláchnout. Hodí ten mobilaj. Na Naštěstí čem se... to máš na tým? A to se chudá chtěla koupat v tom mým Co? čaju asi. No. Na tým YouTubeku. Já to mám jako síkorka domácí. Cikorka domácí? Jo. No, ty seš Jako udělá zkrat na baterce. Zmokla slepice.